Přeji vám krásný středeční večer, vítejte u televizních obrazovek. Máme 18. července 2012 a před námi je pravidelné losování prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 5. 49, 37, 45, 9, 42 a dodatkové číslo 6. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 43 47 22 6 48 40 a dodatkové číslo 41. Ve hře Šance losujeme toto šestičíslí. 1, 6, 1, 0, 6 a 4. Je tu rekapitulace Sportka první tah. 5, 9, 37, 42, 45, 49 a dodatkové číslo 6. Sportka druhý tah. 6, 22, 40, 43, 47, 48 a dodatkové číslo 41. Hra Šance 161, 064. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům blahopřejeme. A závěr patří super jackpotu Sportky. V příští hře budeme hrát nejméně o 28 300 000 korun. A nezapomeňte, i vaše se mohou splnit. Mějte se hezky a naviděnou.